V jednom z nejteplejších dní letošního léta vás mohl na náměstí Svobody osvěžit mohelnický koktejl v podání vystoupení skupiny Rangers, Jakuba Smolíka, Milana Pitkina a Petra Koláře. Dobré odpoledne, dámy a pánové, máte tady na svých hodinkách méně nebo více, není to naše chyba, neboť my začínáme vždycky včas. Až se ti jednou bude zdát, že na světě není láska, že je to jenom pohádka, pohádka pro děti. Já vím, když se dva políbí, že to nemusí být z lásky, vůbec nic neslíbí, a tak to asi má být. Ty jsi hrál toho majora Borovičku v tom filmu Bonnie a Clyde. Mohl by si nám kousek tady dát, to byla úžasná figura, ten major Bojovička. Souhlasíte s tím, přátelé? Když jinak nedáte. Tak dobře, tak to je úryvek, jestli se na to nedávno to dávali, mám takový pocit. To je z té kuchyně, jak my oficíři, jakhle sedíme u toho dlouhého stolu a já mám takový rozumný, takový otcovský projev k těm vojákům a velmi moudře jim říkám. Soudruzi! Schromáždili jsme se zde, abychom vesele a chlapsky oslavili splnění čestného úkolu v naší lidově demokratické armádě. A to čestějšího úkolu, že některým z vás bylo ke 24 měsícům základní služby připočteno ještě 6 měsíců zvláštního výcviku. Které hvězdy v rámci mohelnického koktejlu tady na náměstí vystoupí dnes? Tak už tady zpíval Jakub Smolík, po něm nejenom zpíval, ale pochopitelně i mluvil, a to dokonce nekoktajíce, Milan Pitkin, Petr Kolář přivedl i dvě pětiny své kapely, muzikanty Ondru Valentu a Ondru Pátka, to bylo skvělé. Teď zpívá právě, jak možná slyšíte pod mým hlasem, Josef Laufer a ještě nás čeká také koncert Rangers, ale co je zajímavé, tady v první řadě jako diváci sedí jedna osobnost vedle druhé, už jsme Romana z Kamene, jako majora Borovičku z Bonnie a Clyde vytáhli na pódium, je tady Maruška Redková, mistr světa v ledním hokeji, Pavel Richter a další osobnosti. No a to ještě není, tady třeba Antonín Panenka a někteří, kteří také zítra budou hrát ten slavný 21. ročník mohelnického tenisového turnaje. Kde vznikl nápad na tuto akci? Dovolím si neskromně říct, že v mojí hlavě, a už jsem pár let navrhoval, že když je tady tolik osobností na tenis, že by den předtím mohli vystoupit, a jsem rád, že po pár letech těch návrhů k tomu konečně došlo dneska. Kdo si kazí smysl pro krásu, ať s tou, a nebo s tou. Dej si říct, že kromě Texasu tyhle růže nerostou. Ať máš krťák nízko u pasu, ať si třeba zloděj stál. Tyhle žlutý růže z Texasu budeš pořád mít už rád. Pane Pitkine, čím je pro vás Mohelnice? No tak já jsem jezdím už asi 8 let hrát ten tenisový turnaj. Ale Mohelnice, tak to je Morava, že jo, Moravu mám vždycky rád, ale Mohelnice jsou výborní lidi, že jo, takže jako navíc teďka jsme tady přestaní bezvaný, ale vůbec Morava je bezvaná, no, ale Mohelnice obzvlášť teda. Jaká byla dnes atmosféra tady na mohelnickém koktejlu? No tak to jste viděli, byla bezvaná samozřejmě, všem se to líbilo, byly tady samý bomby, jak se dá říct, no, ale ještě to nekončí, ještě se hraje. Yeah.
dámy a pánové, mám velkou radost, že tím bonusem je úžasný zpěvák, který původně se neměl zúčastnit letošního ročníku tenisového turnaje, který se zítra bude hrát, přestože je tradičním účastníkem, ale nakonec se zotavil, protože to je Železný muž. Konec konců i on hraje v muzikálu Muž se železnou maskou, hraje tam mimořádně Šaška a vůbec o jeho rolích by se mělo vyprávět ze široka, o jeho pěveckých kvalitách, jak bysme, vy už někteří jste ho tady zahlédla všichni, jak jste tady, takže dámy a pánové, náš úžasný bonus extra, Joe Jose Laufer, Pepo Pod! Chcete si se mnou zaspívat, je na to málo času, opravdu velice málo, tak to zkusíme všichni. Nepotřebujeme žádnou muziku, jenom jste se jako rozejbali, rozbírali, takže život je jen náhoda, jednou si dole a jednou nahoře. Život plyne jak voda a smrt je jako moře. Každý k moři dopluje, někdo dříve a někdo později. Kdo v životě miluje? Moje, počkejte, tak to ne, to jako miluje, tak co jako to? Co to opřil, ne, trošku? Kdo v životě miluje? Furt to není Mohelnice, to ne. A tady znám jiný kočky, jako. Kdo v životě miluje? Ať se nestrácí naděj, dej tam 16, díky, tak to bylo dobrý, tyhle. Love is like candy on a shelf. Pane Laufre, čím je pro vás Mohelnice? Mohelnice není sice místo veselý, máme tady dohromady 200 postelí. No, takže no, Mohelnice je pro mě, to je takový střed Evropy pro mě. No, a pro vás? Pro mě je to domov především, ale vy sem jezdíte hrát pravidelně tenis. Ano. Jaký ten tenisový turnaj je? No jako turnaj, to je turnaj známých kamarádů osobností a místních osobností, který se k tomu přidávají právě tady z Mohelnice a většinou to právě vyhrávají naopak. Nikdo z nás to ještě, nevím, kdo to, mohl to někdo z nás vyhrát jedině v spolupráci nebo v souhře s někým od vás, takhle. Jinak to nikdy nevyšlo. Jste měl dnes možnost se krátce na Mohelnické náměstí vystoupit, jaká byla atmosféra? No tak... Jak bych to řekl, no, byl jsem velice rád, že se našli dva, co zatleskali. Já myslím, že to nebylo tak marné. A nebo nezatleskali. Však já každý den byl po té cestě jsem s ním. Na moří přístavě veselé žil. Svůj sen jsem chyt, co ví, slavil jsem byl. A nic nebylo, co chybělo mi v Kingston Town. Čím je pro vás Mohelnice? Tak já Mohelnici mám rád ze dvou důvodů, ze tří vlastně. Jednak, že tady je Mohelnický dostavník, kde občas hrajeme jako kapela Rangers samozřejmě. A potom
už asi možná 8 let nebo 10, možná sem jezdíme každý srpen hrát takový turnaj tenisový, což bude i zítra. Takže to je druhá věc. A třetí, že vlastně já jsem nemoc daleka, ne že bych se tam narodil, ale rodiče, mámu mám z velkého Týnce u Olomouce, což není daleko, a otce z Přerova, takže jsem trošku takovej, kořeny moravský mám taky. Na Mohelnickém náměstí jste se už někdy zahráli? Já si myslím, že ne, i když za těch 50 let nebo víc než 50 let, co hrajeme, si to už úplně nepamatuju, ale asi jsme tady hráli v kulturáku pravděpodobně, myslím, že na náměstí ne. Za řekou je velká země, za řekou tam druhý svět je, ta za vodou jsme ve potrohu za řekou. Zítra druhý břeh tě čeká, nebudeš mít strach, co leká, zítra zvony zlatý budou znít pro nás. Já si vás už teď dovolím pozvat na další velkou akci, která proběhne na Mohelnickém náměstí Svobody. 8. září to budou tradiční Dny evropského dědictví. Šimon Čfup, Mohelnická televize.